to byl ty plameňáci. Pojď. Plamená mutňa. Počkej, počkej. Samo, tady jdeme. Tady jdeme, kam to? Směr prohlídky je tady, jo? Samý. Pojď, tady jdeme. Pojď, pojď. Připadám jak tým. Mami, počkejte, vyfotí mě. Jak na Okinavě. Tady pojď, samý, po ten strom před bohem. Počkej, vyfotí mě. Mami, čekej tady. Počkej, mami. Samone, kam jdeš? Bonsai. Ty ale ta je. To nikdy nebylo, že? Já ten mostek asi něco pamatuju. Nebylo tady. To. Beru, Aldo! Mamo, pojď. No. Pojď. Ona se nás bude snažit přiblížit tím mobilem. A ty si umíš posekat do prdela. Ty vole, a teď hezký čachry, čistí čachry. Prosím, čurat, čurat. Bobica? Vyloští, že se někde budou. Om. Trecu. Om. Om. Oh my god. Srovnám čachry. Jo, srovnám s čachry. Samone. No? Pojď tady. Ty kakel malá. Pojď. Tady pojď. Tam ten bambu za kurasci, ale počkej, kde ten Vandě utíká, protože na ní jde Bobek. Co na ní jde? Udělal se jí kyselo. Chci tam ufotit, kde ty si tě křoví. Pojď. Ještě si čapně vyval očí, aspoň jak to vypadá. Já jsem říkala tu tvoji historku. Budha. Kde je zbytek? Budha. Jo, budha. Aha. Hmm, a tady ten močál, který nám v Japonsku nemají. No, to má jenom u nás. Jinak zahrála dobrá až na tu vodu. A mami tady, a tohle je, a tohle je ten. Ty, ty bambusy sem. Jak jsem tady ty bambusy? Bambus. Bambus je bambus. Dobre, veď medvede môžeme vynechať a... Čo, to tam myslíš hore? Tam bolo pekné zase, tam pojďme takto. Hej, tam má včinia. A kde je ten Sebastián s tým tatou?
rozsmíká. Nebudu se provracet tam a zpátky, tam asi nedostanu. Kam se vrátí zpátky? Já vím. Ty jako tam. My jsme o, tam, ne? Tam on je. Tak pojď. Jdu zavolat a to ví, kde je. No, na to verte, kde to hele se zrychlila. No, zrovna ona výzva, jak by má. Nečím přijít. Pojď. To má v Číně, máme. Japonská zahrada. Dívej se, tady jsou týdny. To je veliký, ne? Je veliký ptáček? Díkám. Jsou. Házeň kačák. Jste? Aha, takže... Jo, dobrý, my přijdeme. Čau. Jsou vzadu?